stanu se menším a ještě menším, až budu nejmenším na celém světě. Já netvrdím, že už tehdy měl Jiří Volker na mysli nanotechnologie, ale vezměme si tento citát z básně jako moto celého příběhu. Příběhu, kde se dozvíme, co jsou to nanotechnologie. Kdo to celé spískal, kde všude se s nimi setkáváme v běžném životě a jaká je v tomto oboru budoucnost. Nic víc, nic míň, tečka. A my tou tečkou tentokrát neskončíme, ale začneme. Představte si, že byste do jedné jediné tečky směstnali celý svět. Podobným zadáním odemkl americký fyzik Richard Phillips Feynman obor, o kterém ve své přednášce z roku 1959 řekl. Rád bych teď popsal obor, v němž bylo vykonáno ještě málo. Chci mluvit o problému, jak připravovat systémy o velmi malých rozměrech a kontrolovat jejich vlastnosti. Po tomto úvodu předložil slavný fyzik překvapenému publiku legendární otázku: Proč bychom nemohli všech 24 dílů encyklopedie Britaniky zapsat na špendlíkovou hlavičku? Proč? Feynman dokazuje, že nám tomu přírodní zákony nebrání, i když netvrdí, že to bude snadné. Feynman předpokládal, že veškeré informace, které člověk naschromáždil ve všech knihách světa, mohou být zapsány ve formě krychličky, jejíž hrana měří 0,1 mm. Od možnosti zápisu informací se Feynman dostává k možnosti ovlivňovat chemické reakce na úrovni atomu. Předkládá otázku, zda najdeme fyzikální cestu, jak syntetizovat libovolnou chemickou látku a ptá se, jakým způsobem můžeme zlepšit rozlišovací schopnost elektronového mikroskopu. Manipulace s atomy tvoří jádro Feynmanovy přednášky. V závěru své přednášky vyzval vědecký svět, aby začal dobývat nanosvět. To se ty dobrý. Nabídl jeden tisíc dolarů tomu, což teda mi nepřijde za tolik, kdo jako první dokáže zapsat jednu stránku textu běžné knihy na plochu, která bude zmenšena 1 ku 25 tisícům původní plochy, přičemž text bude čitelný elektronovým mikroskopem. Dalších 1 000 dolarů, což mi taky nepřijde teda moc, slíbil vyplatit tomu, kdo zhotoví funkční elektromotorek, jenž se vejde do krychličky o hraně 0,4 mm. Myslím, že na vyplacení těchto odměn nebudu muset čekat dlouho, <laughs> uzavřel svou přednášku Feynman. A skutečně, již v roce 1960 byla vyplacena jedna z odměn. To když student Koltechu, Bill McLean, skonstruoval miniaturní elektromotorek. Ale až v roce 1980, tedy po 26 letech, byla vyplacena i druhá odměna. Když doktorant Stanfordské univerzity Tom Newman pomocí elektronového litografu napsal první stranu románu Charlesa Dickensse Příběh dvou měst 25 000 s zmenšeným písmem. Autorem označení nanotechnologie z řeckých slov nanos trepaslík a techné dovednost nebo zkušenost a zároveň jejím nadšeným propagátorem je americký vědec Eric Drexler. Který Feynmanovi myšlenky popularizoval ve svých vědeckých knihách. Drexler rozpracoval myšlenku nanotechnologické revoluce a popsal svět miniaturních umělých systémů, jakýchsi neuvěřitelně malých stroječků neboli nanorobotů, které se budou podobat živým organismům nejen schopností reprodukce ale i vzájemnou komunikací a sebezdokonalováním, přičemž jejich velikost se bude pohybovat na molekulární úrovni. Tvrdí, že molekulární dělníci, assemblery, nám otevřou cestu k vytvoření nanopočítačů s co nejmenšími tranzistory a s co nejkratšími vodivými dráhami. Neuronové superpočítače se synapsemi o délce několika atomů pak svou obrovskou pracovní silou předčí jakýkoliv hardware postavený konvenčními technologiemi. Další nanostroje, takzvané disassemblery, nám naopak umožní přečíst libovolnou molekulární strukturu nějakého předmětu, já nevím, například třeba lidského mozku, a naprogramovat pak assemblery, které tuto strukturu můžou opakovaně vyrábět. Další američan, psycholog Timothy Leary, byl známý svým bezmezným technokratickým optimismem v souladu s Drexlerovými teoriemi a tvrdil, že s úspěchem nanotechnologie by se svět stal místem nepředstavitelné hospodářské hojnosti. Bylo by například možné vytvořit jakýkoliv předmět jen z prachu a slunečního svitu. Reparační buněčné mechanismy, vetknuté do každé buňky lidského těla, by mohly zpomalit či úplně vymítit účinky chorob s jejich bolestivými projevy. Stavba tryskových motorů by se stala záležitostí jedné minuty. Vyrostly by jen tak z nenadání a dokonale jako krystaly z rostoků roztoků obsahujících nanostroje. V případě nanotechnologie jde tedy vlastně o cílený molekulární design a o manipulaci s jednotlivými molekulami. Rozdělení nanotechnologií. V současné době jsou v rámci nanotechnologie rozlišitelné čtyři hlavní proudy výzkumu a vývoje: nanoelektronika, nanomateriály, molekulární nanotechnologie a mikroskopy s nanometrovou rozlišovací schopností. Tak tedy nanoelektronika. To je. Obor techniky zabývající se aplikací nanotechnologií při konstrukci elektronických obvodů tvořených jen několika málo molekulami. Vzhledem k malým rozměrům a mimořádně nízkým elektrickým proudům se výrazně uplatňuje kvantový charakter mikrosvěta a nanoelektronika tak vyžaduje i zcela nový přístup k návrhu elektrických obvodů. Tato technologie se uplatňuje v elektrotechnice například k tvorbě elektronických součástek, jako jsou tranzistory, paměťová média, vysokokapacitní záznamová média, mobilní telefony, počítače a já nevím, co ještě nanomateriály. Velmi známým a taky poměrně starým příkladem nanomateriálu jsou saze. To je co? Normální saze. Což je forma uhlíku, která se vyrábí nedokonalým spalováním organických látek bohatých na uhlík. Průmyslová výroba sazí je stará více než 100 let a patří k jednomu z dosud nejpoužívanějších nanomateriálů. Přibližně 90 vyrobených sazí se používá v gumárenském průmyslu a pro výrobu technické pryže, což jsou hadice, řemeny, pryžové kabely, barvy a další. Příklady využití nanočástic nalezneme i v metalurgii, kde už v roce 1906 byly poprvé sledovány změny doprovázející vytvrzování hliníkových slitin stárnutím. S nanomateriály se setkáváme i v oděvním průmyslu. Například známé membránové materiály, soft shield, agoratex, nebo materiály s antibakteriálními účinky. To jsou takový ty prostě, prostě se v tom potíte a nesmrdíte. Tolik teda. Dále ve stavebnictví. To jsou různé izolační materiály. Vylehčené a stabilnější stavební materiály s vynikající pevností nebo pružností. V elektrotechnice to jsou polovodičové čipy nebo biočipy. Díky nanomateriálům udělalo obrovský skok i zdravotnictví. Nanovlákna se používají ve tkáňovém inženýrství. Při regeneraci tkání nebo při přípravě umělých orgánů, při ortopedických aplikacích, kdy se využívají trojrozměrné tkáňové struktury pro rekonstrukční chirurgii nebo také pro řízené dávkování a lokalizaci léků. Nanočástice zajišťují i jednodušší a spolehlivější diagnostiku díky novým kontrastním látkám pro zobrazování. Molekulární nanotechnologie představuje spíše hypotetickou oblast využití nanotechnologií, u které nelze očekávat použitelné aplikace v horizontu několika málo let. Cílem je konstrukce složitých systémů, jejíž stavebními a funkčními prvky jsou jednotlivé molekuly. Poměrně populárním pojmem je nanorobot, tedy autonomně se chovající robot nanometrových rozměrů, skonstruovaný právě metodami molekulární nanotechnologie. Mikroskopy s nanometrovou rozlišovací schopností. Některé moderní mikroskopické metody, například mikroskopie atomárních sil AFM nebo řádkovací tunelová mikroskopie STM, také patří do oblasti zájmů nanotechnologů a konstruktérů nanoobjektů. Důvodem není jen to, že poskytují možnost prohlížet svět o nanometrových rozměrech. Ale především to, že konstrukce jejich snímacích částí má k nanotechnologii poměrně blízko, protože pracuje se snímači v podobě atomů, tedy objektů nanosvěta. Uh, tak to bylo téma nanotechnologie. Nic víc, nic méně. A já věřím, že se i díky našemu povídání mezi vámi najde ten, který bude chtít být větším a ještě větším, aby mohl být v oboru nanotechnologií pak největším na celém světě. A já to teda nebudu, to vím.